Čau, Váňo. Čau. Jo, no uvidíme potom. Já jsem vám nechci uvidět. Já jsem počatý. No uvidíš, no, co ty to? Nebudu se dělat, nemám to pro ně tady hlas. Čumíš, no? No jasně, jsem si vzal uší tričko, vole. Postavací prádlo, pojď. Čau, to jaká byla kachnička. Ukáž? Jaká kachnička, jsi byl na kachnice, jo, ty jsi. Pojdu. Něco lehkýho před zápasem. Čau, Zdenk. Čau, jsem tam uklost pod jížu. Tady jsem tě to zabral. Čau, kapci. Ahoj. Čau. Tady si Davide u kamery, tak nejdeš mluvit. Tady vedle kluči. Kde si bačil? To je tam ten mikrofon. A tady Pepe? Jon Adner Ríše. Carlos, jsem dnes. A tě jsem, Rozar. To už by si bude hrát, jo. Udrž. Mě to je.
sebe jako. Půjď si tu kapsu. To ty kapsy, co mám tady. Ale
No já taky ne. Tam si ho zbudoval, že to bylo. Tam si ho zbudoval, že to bylo.
Tam z Mazačák na těch. Je píska. Výborně! Výborně, to je ono! Pravá strana. Říká to, že byl fál. Ale je tam. Já si myslím, že jo. Já mu to že. Co ty tady pozdeš, kamo? Kosíček. Kámo, koukej. Kámo, koukej. Presňák. Počkej. Takhle dalo si pojímala. Taký dálky. Nepředbíhej! Vždycky jdeme ven a stojí. Ale, volilo. Na začátku celé, když jsme vyhrávali o 4 góly tam a začal kecel na říci a prohrali jsme u góla. Rybář, vole, rybář. Ráj, vole, já plakat nebudu, vole. On ještě vyprovokuje takhle. Ne, tam může. Tam už nepomůže ani operace. Taky signál. Ráďo, vyskoč! Co vej, vole. To ale nechce zrovnout tam podle mě. Kde stojíš? Před barákem. Říkám, americká ambasáda, ne? Co to má, vole? Dobře,
já jsem zjištěný, říkám, proč děláš prosím. Tam šli. Promiň. Promiň. Oni tam dále pokryt. Jejich níče, bro. Jsem tady hodně. Jsem měl na píče o toho kapu. Hej, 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 a to je jen čekáš! Ty mu to dal ten kůj. To je nic. Hezky, hezky. Jo! Náďo, výborně. Tady krásně nabíhal, dával to na něj, no. To radši, to dal líp. Dal to ještě líp, no. Těl. Bylo chtěný. Vole, Sparta, vole.
dobrá atmosféra. Výborná. To není, to bylo super. Jsem buď v týmu. Přišel třetí svý do kabiny. Alači na něj. My best friend. Money. Co už nebude? Premiér už jde. Zítra vám to ukážu v práci. Tady mám napsáno select. Tady tu i fulkám balóny. No a to jsem tohle. Ty to stejně koukáš. No,
teď jak chytil, když jsme tam byli přes tu noc, tak ráno jak chytil toho Amura. No. Ten tak 20krát vypálil od toho, když jsem mu dával do toho podběráku. A to měl jenom, jenom 80. Pak jsem tahal já 65. A taky do toho topil tu vodu. Jdu. No nejste mi nemůžu dotknout. Ne, to fakt ty byla anoty chvíli, to fakt super. Ne, fakt mi to staré, že... Já jsem to nevěděl, že by si to na mé teleskopy chvíli. Koukal jsem je taky. A dneska jsem koukal. Udělali bod telefonu, to na mě to vyskočilo. A udělali jako děličku, ale na, teď nevím, 3.30 a měla na 24 na díl. Protože jo. Oni udělali jako ten spodek. Máš, máš spodek, rukuješ, z toho máš vysouvat svůj den díl, pak máš tu druhou půlku. To je takový, že to je to, ty vlastně musíš volat. A bylo vypadalo to i ten úplně, ne? To právě ty lidi, kteří No, já mám, vole, právě já to taky kupoval Ondru taky. A teď jsem jí zlomil, tak jsem si koupil jiný, ten sluček jsem jí obrůsil. No a samozřejmě, jak to zabralo, tak to zlomilo stejné, protože no. Už co, už to narušíš ten laminát, ten sluček. No, no. Tak jsem říkal, to asi já jsem právě, vole, skvánil ty špičky. Záda! Dobrý balon. Hej, hej! Balon. Hezký!
prodloužil ten Honzik. Takže před sezónou, když jsme dali všechno věcí, tak radši bych se to nabízeli černý. Thank you.
Záda, záda. Tamhle něco grilluje vedle. Oni tady hned vedle, víš, tak oni asi mají se prostě jenom nevokon, kdo si mají klobásy. Já si pamatuju jenom tu jednu, co jsem platil já. Já jim měl, měl si tu zlomu má dostat, já jsem dostal tu, měl jsem dovolil 14 malý kůzů. A tak jsem se tu zlomu má, ale to je Kubaj,
Volím se jim. Kájo, to byli soupeři. Dřív na rybách, že se vystřelí. No. Ne, ty jsi už tvoj rybná prérek.